Ahoj všichni, zdraví vás Ondra. Tady je Hugo a dnes si otevřeme Super Iconic Mystery Boxy. Je to tak, Hugo už kdo se koukal posledně mě porazil a po zásluze si vybral, že dneska, já to ukážu už tady, budeme otevírat tuhle záležitost. Jsou to... Furt oslavuješ? Já myslím, že všichni s tím Hugo oslavujou. Máme tady tahle 4 stejný mystery boxy, který nás mají otevírat jednou za čas. Je tady samozřejmě upozornění, je to trošku hazard, dětskám bych to já nedovoloval, Hugoušovi to kupuju já a on to za mě jenom trhá, nebo kupuju si to já, Hugo to za mě jenom trhá, to je jenom takový, protože i když aspoň tohle je od společnosti, která to dělá tak, jak by to mělo být, v uvozovkách jako mělo být. Takže to budeme otevírat dneska, Hugoušku, ale zároveň je první video v měsíci, co to znamená? My jsme vylosovali výherce. Přesně tak. Výherce za minulý měsíc, kdo měl u nás odběr, like a komentář se zvonečkem. Podívejte se dolů do popisku videa a když se tam najdete, tak nás kontaktujte a my vám zašleme ceny, co jste vyhráli. Současně i u tohoto videa, Hugušku, podáš mi, o co hrajeme u tohohle videa? Hrajeme o ten Pokeballs Pikaboomu a když dáte kód DZK 7, tak máte 7% slevu na každý sortiment. Na veškerý sortiment, přesně tak. Dali nám dneska do tohohle videa Pikaboom takovouhle cenu. Najdete v tom Pokémona a jak to říkal Hugo, s tím kódem můžete u nich nakoupit levnější veškerý sortiment. Zároveň jsme zase vymýšleli, co vymyslet, nebo co dát jako cenu, ještě ne, pro tohle měsíc, tak abyste měli i vy ty vaše sbírky zajímavější, tak jsme našli, podáš mi to, Hugo, už? Slívovaný peky. Celý art set slívovaný Battle Stylesu. Hugice je proto potřeba, než zatím ukážu. Dát like, odběr, komentář plus i zvoneček. Přesně tak. A jste v soutěži o ten hezký art set, o který soutěžíme celý měsíc květen a v červnu zase vylosujeme. Tak, to máme. Tohle povídání, taky kdo jste viděli, Hugo mě porazil a po zásluze si může vybrat pek, nebo má výhodu peku navíc. Jinak u tohle z toho videa jsme se rozhodli, že dáme klid zbraním, že nevykopneme nový měsíc s novým bojem, protože tady nevíme, co nám padne. Takže Hugo už ale, abyste mě nenaškli, že jsem mu to nedal, tak Hugouši, tady máme nějaký luspeky, co tady máme poschovávaný. Máme tady Sun and Base, Guardian Rising, Crimson, Forbidden Line, Burning a Steam Siege. Ale je jich 2, 4, 6, 8, 9. Půjde to od zhora dolů, nekoukej se, já se taky nebudu koukat. A řekni číslo. 4. 1, 2, 3, 4. No, Steam Siege. Ne, kámo, 4, to je Steam Siege 5. Hej. Já za to nemůžu. Já za to fakt nemůžu. I Burning Shadow by byla 6. Ale Sanen tě zas má rád. A navíc i u tohohle videa si jak to říct, vymezuju právo veta, pokud nám padne lepší pek, takže si ho třeba schováme do sbírky a místo toho si zase vylosujeme něco tady. Protože, abyste věděli, kdo jste tady noví, tyhle peky teda, nebo tyhle mystery boxy jsou poměrně drahý, jeden vychází 2,5 tisíce, nebo tak nějak to bylo, já už to, 2,5 tisíce. A co je vevnitř? Vevnitř máte, je tam garantovaný, že tam budou 2 peky ze Sword and Shieldu, potom, že tam bude jeden speciální set, což oni považují jako set, který nemá booster box, jo, takže prismatici, Crown Zenith a podobně, tak to jsou pro ně ty speciální sety. A zároveň v jednom z 5 z těch misterek je vintage pack. Už nám jednou tady padlo Hugovi Base 2, takže pro případ, že by to třeba znova padlo, protože je to ze stejného tisku, ze stejného setu, což je možný, myslím, že oni to tam potom dávají z booster boxu. Takže kdyby padlo, tak máme tohle právo beta. No, dneska jsme teda kecali dlouho, omlouváme se za to. Hugouši, který jsou tví? Já nevím. Jsem si je vážil rukou. Který? Třeba pravý. Tohle je tvoje, OK. Jak to uděláš? Sun and Moon na začátek? Jo. A potom ti to otevřu? Jo. Tak počkej, já si tady vemu dar přítele Mesra.
A už můžeš začít. U Sun and Moonu máš 4kový card trick, nezapomeň na něj. A uvidíme zatím Hugo, když mě porazil a dostal vždycky Sun and Moon pack, tak tam měl vždycky hit. To je neuvěřitelný, vždycky se trefím o jedno míň. Co myslíš teďka? U toho speciálního peku, jak jsou tam ty speciální peky, tak stačí o jedno číslo, vždycky stačilo o jedno víc. No teď jsi propálil kód. Sakra. Nevadí, tak to sem dej a ukaž to normálně. Jo, kódněte si. Kolik country? 4, normálně jak záchod. Trošku zaber, ať to lítá. Já ti už tady načnu jedno. Misterko. Jinak to kecací video vám potom teda nachystám, když jste si ho přáli, už se trošku zlepšuji, když furt mám jako plný nos, ale už to půjde. Hele. No, A ten je hezký. tafl. A tentokrát nic. Tak, Hugino, dobrý. Dej to sem. Počkej, jo, tady. A nečuče, tak aby to neviděli ani diváci. A ze zhora a budeš otevírat po balíčku? Jo. Tak pojď. Tak vylosuj. No, šup. A nebo vyndáš všechny nejdřív. Řekni si. Astral. Šup, Hugi. Aha, nám někdo tamhle volá. Tak se nezlobte. Tak. Kodněte si. Raz, 2, 3, 4. Železná. Tak jo. Tak Hugi, trošku do toho šlápnem. Nějaká vesnička. Kovilava. Vylává, Hugi, Bishop. máme dlouhý čas už. Cyndaquil. Poniard. Growlit. Husian Growlit. Husian Voltorb. Staffel. Nevím, co to je na to. Pinčestka. A Bravery. Tak Hugi, zkus tam dát ale 2 rychlost, prosím. Já vím, že je to takový napřed. No, jsme dlouhý, víš? Jo, tohle schováme, tohle je jiný balk. Není balk jako balk. Tak. Co to bylo? Jo, to... Teď má Silver Tempest, ten je Hugův oblíbený, zase. Ale pozor, můžeš tam mít trenér galery. Tam může být trainer galery a tam je pěkná Rayquaza. Co tam je ještě? Teď mě vypadlo všechno. Je tam Protože jsem to. zapomněl na jednu schůzku. Tak proto mi volaj. Tak, Tak to pak jo, tak. Dovol. tak. Hugoušku, pojď na to. Tak jo, takže Bambi, Lečling, Fletchling, Petility a Keldeo. Goldeo. Tak, šup. Lov další. Co tam máme, kamaráde? Palde, nebo že bychom konečně ulovili kapra. Dali si z něho kapří hranolky. Už vidím mezi edici, jak to tam Jo, vyto. já taky. Tak zaberel. Bude Black Bolt. Myslím, že to je White Flare, ne? No, ne. Tak, jedem. Energii pryč. Tam se... No, Ahoj. Tak jo, Pokeball, Hoppip, Makuhita, Ježek, Heracross, Kilowatter, Azumarill, Noibet, Marill Veluza. a Veluza. Tak si ho rovnou vyndej, šup, no, tady ho máš, a je to White Flare. No. A maškaráda. Tak jeď, tady je to bez card tricku, tak do toho trošku šlápni, kamarádíčku. Uvidíme, co ti padne. Teoreticky, opravdu v každém z 5, a vždycky se nám to stalo, když jsme od nich něco brali, tak je vintage. Jo, teďka máme 4, takže teoreticky bychom mohli vintage trefit z toho, co jsme měli. Tak nám držte jinak palce. Jeď, už. Aha. Jinak taky, už se ptám pravidelně, kdo z vás je pro misterka, kdo si radši koupí něco jiného, jak to máte vy, jak se vám to líbí. Ale první hit, no vidíš to, teďka zatím ti to, no to je docela bídička. A tady nám může v Twilightu, co padnout? To Greninja. Přesně tak a vlastně tenhle měsíc už čekáme na Twilight
Masquerade verze 2.0, což je Chaos Rising. Chaos. Tak já ti tady zatím puchnu další. Chaos. Hugo Ninja. Jo. Želvaný Ninja Hugo. Želva Ninja Hugo. Aha, nebo Ninja Hugo. Hu Ninja? Ninja. No, to jsi ty tady, Hu Ninja na stromě. Ale, a tamhle je Hugo Mystery Box číslo 2. Mystery Box. Tak, co tam máš, pek číslo 1? Losuj. Máš tak. Maškaráda, znova, tak jeď. Nový pokus na Hu Ninju. Co kdyby padl? Tak by to bylo super, protože přemýšlím, kolik, jako jestli máme vůbec nějaký, kromě Pikachu, a jestli máme nějaké top chasku z celého, z celý Paldej, jako. Ale teda z celý Scarlet Violet éry. Ace, vidíš to, ty jsem úplně zapomněl, že byly. Ale radši bych teda Greninju než Ace, což asi každý. Vidíš to, ty potom přestali dělat. A ty, co mi přitom líbí. Ale zase White Flare, neříkej, že to máme jak přes kopíra. A nebo ty jsi byl tak hodnej syne, když jsi mě porazil a vylosoval si ty horší misterka a mě jsi nechal ty lepší. Ale za to nebojujem, takže... No to je jedno. Tak si už si strefil base, tak jsem na řadě taky já. Co tady máme? Sun and Moon. A dneska tady máme Borčus, nějak nestíháme všechno. Piu, ano. Šli jste dobře. Ano. Něco tam máš vzadu, čeč. Co to máme za edici vůbec? To bílej. Jo, White Flare, ok. Aha. A je ta... To si dělají srandu, ne? Back to back. Jinak kamarádi, jo, říkám paradoxně, tohle je otevírání za 10 000 a máme 2 kartičky za 10 korun. Tentokrát... Hele, ale ty to otevíráš nějak ostře, ne? Hele, Silver tam byl tak. Aha, tak hele, si jsou ten shieldy. Přesně tenhle tam... Doslova to je přes Tak si to Hugi vyber, no není, tam předtím nebyl chillin. Chillin mám já strašně rád. Jo, jediný, co tam nebylo, tak... Víš to, Paldean Fatesu Chillin Crane, ty jo, vždycky. Tak nepropal kód, zkus to nepropálit. Ne, no už ho Tahle, šup, nazdar. Tak, 4kartovej. Raz, 2, 3, 4. Tak. Hugi klíp. Grand, Kirlia, Bisharp, Heracross, Mantine, Quillfish, Bascully, Pučina, Woodhood. Ale, zlaťáček, Double Turbo Energy. Furt hezčí než ty, co jsou teďka za mě. 2krát vypadl. Ve stejném peklu a úplně stejný art. No tak by to mělo být, že jo? To nemůže skočit z ničeho jiného. Proč 2krát? No, aby nás to potrápilo, než mě přijdou ty bomby, víš, co jsi mi dopřál. No. A pokud, jak mi po druhé včelinu padne to číslo. No já ti přeju, ježišmarja. A máš tam něco vzadu, bylo to vidět. Něco tam máš. Co teďka máme? Teď máme Silver Tempest? Jo. Takže Lugia ti přijde? Jo, už po druhý. Byl tam hezký okraj, ale já ti tam nechci čumět, já myslím, že je to na trenér galerii, to jsou nervy. Jaj, boha Mario, no tak. To je trenér galerie, ale trošku jiná trenér galerie, než jsme chtěli. Jakou jsi chtěl? No, tady v Tempestu to, co nám už padlo, ta Rayquaza, ta je prostě suprová. Proto si furt myslím, že z Lugia Rayquaza s tím, co tam je, ty anouny vypadají skvěle, že jako Silver Tempest je úplně super opomíjený set. 1, 2, 3, 4. Musím to světlo tady udělat jinak, člověče. Už stabilně nějak. Kirlia, trenérka,
trenér, kofink, šupet, skvobet, šípl, Sfíl, ty švípl, ty. Nesmíš si vymýšlet nový Pokémony. rukavice, A Selína. Takže Hugo už. U tebe takový, jinak ano, tady to vidíte, jo, tohle byla docela drahá sranda a padlo nám z toho 2x Keldeo, který, když se někde potkáme, tak to od nás dostanete, nebo tyhle EXa přidávám taky do těch hitíků, třeba ať máte vždycky tam takovou variabilitu, tak to tam dávám. No ještě, dneska jste udělal nějaký bordílek větší. Tak kamarádi, a jdu já, můj první. Hugi, potom až sem pojď za mnou, ne, že jdeš do světa a masku. No, tak se netrefí. Takže mají to takhle lepený. Tak, Hugoušku, nechci tam vidět, ale chci nějakou raketu. Tak Silver Tempest pro mě na začátek. To ať to není jak přes kopírák. Jak byl kód? Teď mi to tady mám zboural. Hodněte si, 1, 2, 3, 4 energie. Tak a jdeme na to. Anorit, Mňaustik. Co? Jo, ty zíveš. Márný, Indeedee, Baltoy, Sankern, Togedemaru a Talonflame. Ano, řekl jsi to úplně přesně. To byl odborný název. Padlačky. Teď tady máme Astral, takže Machampa. Aha, to už jsme měli. Machampa jsme měli taky, no. Ten byl poslední. Já nevím, jak je ten kód, takhle, dobře, tak teď jsem to práskl. Propálil jsem kód, takže bychom mohli toho Machampa mít. Nebo aspoň něco, jako zatím jsme zase říct tohle z toho. Kdo z vás je hráč, schválně? Buď si vemete tohle, nebo po tom, co to zdražilo, tak byste si vzali, aha, a jenom holo, tak byste si vzali Booster Box Destinet. Ještě jste nevěděli, jestli nám něco padne nebo ne, že jo, ještě to tam furt je ve hvězdách, ale teďka, když se ptám v tuhle chvíli. To je smutný. Vzali byste si tohle a zkoušeli byste taky štěstí, anebo radši garantovaný Destinet, jo, o tom vždycky přemýšlejte, když byste tyhle věci kupovali, jo. Tohle je o haluzi, Destinet je garantovaný. Stejně tak vlastně jinak za tyhle peníze. Hugino. A když já o tom nechci, abys ty o tom přemýšlel, tak o tom budu přemýšlet já nahlas. Vzal bych si tohle, kdyby mi to někdo nabízel, anebo Booster Box Chilling Crane, který je zhruba za stejný peníze. Chilling? To je, ne Shilling, ale Chilling. Ale ještě tam mám 2. Možná Chilling. Když to je úplně stejně jak ten první. No, tak jak jsem ti říkal, že oni tam mají, potom tam občas šoupnou nějaký ten jiný set. To neříkej, že pak ještě budeme muset otevřít, aby jsme dodrželi tu statistiku těch 5, aby tam byl ten garantovaný, než necháme ten zbytek ve sbírce. Ale tak ještě to může být tam Pomi a Oricorio. No. Je to smutný. Tak to on se úplně přes kopírák. Já člověče nevím, když se podíváte, já vám to dám na konci, když jsme to porovnávali jednak s českýma misterkama a slovenskýma, vlastně měli jsme tam i Slováky. Jo, a ještě to... A nebo... Jestli to padalo stejně, jestli tam bylo stejný složení tahle bídný, nebo jestli tam bylo něco lepšího, jako kamarádi. Ale v český bylo... Jako tahle jsme Hugo ještě snad neprohučil. To budou 2 nejdražší EXa ve střední Evropě, kamarádi, jestli se nám tady nepoštěstí. Láspech krabice. A nebo tam skočím ještě pro další, protože fakt, že bych jsem to tahle blbě vylosoval, to snad není ani, to není ani možný. Tak, jdeme na to. Teď. Je tam. Je tady. Já ho nechám na závěr. Začneme Twilightem. Nečuť. Jedeš, koza? Huš. Takže statistika vychází, takže i ten zbytek, co tam máme, tak tam musíme mít Hugi potom ještě. Protože oni tyhle si přestali dělat, takže proto já jsem si tahle objednával. A je tam. A teď je otázka, já si upřímně myslím, že si troufnu říct ten balíček, že budu kontrolovat Hugoušovi, protože je to ze stejného nečuč.
Proč tenhle? Kdyby aspoň Black Ball, nebo vlastně ne, posledně, počkej Hugi, jestli si to pamatuju dobře, tak posledně jsme tam měli i jako mezi edici Prismatic. Jo. Tam byl určitě Prismatic. Nevím, jestli tam byl Zenith, ale Prismatic tam bylo rozhodně. Jo? Jo, to padlo mámě. Teď to jsme otevírali spolu, co tam povídají za ty bomby. Tohle jedu. Jako chápete to? Nám padne prd a jako tohle nevymyslíte. Tohle, kdybyste měli někomu poslat, tak tohle nevymyslíte. 3krát padlo to stejný. Ze 4 White Flareů nám 3krát padne stejný EXO? To prostě fakt nevymyslíte. Ty brďo! Tak to je ale tak to, jako čekal jsem kde co, víte jak to je, viděl jsem hra chcát koněblej, viděl jsem jako i stíhačku couvat, viděl jsem žábu pěstí buši do skály, ale tyjo, tohle se ne... Hugi, přestaň se tady válet, prosím, jo? Já vím, že chceš vidět, stejně tam neuvidíš a není to pěkný, jo? Ty brďo, tak tomu jako... Víte, v čem to má velkou výhodu? Velkou výhodu to v tom má, až si budeme ukazovat hity tohoto videa, bude to velice rychlý. Protože Keldeo. A zlaťák, ještě je tam myslím jeden. Jo. Silver Tempest, no jinak to mají přes kopírák, ale garanci dodrželi, takže to bude do sbírky. Tady by mě mohla... A sakra zase. Nazdar. Tak aspoň ten Trainer Gallery. To by vlastně nepřišel ani ten... Ne, přišel ti trainer, kam jsem ti je dal? Mně to došlo, že tady jsi měl hit a já jsem ho slívoval. Že to nemáme ukázat. No, tady jsou, hele. To bylo, já jsem se přesahoval, tak jsem přesedával, tak jsem ti to tam nedal, vidíš to? Takže máme variaci hitů. Není to jen tak, že bychom to měli bez hitu, ne. Máme Keldeo. A pak 2 náhody. A teďka to, jestli si to otevřeme nebo ne. Jungle! Tak pozor, nemají to stejný. Tak Jungle, ten si určitě nechávám do sbírky. A nebo, když na nás budete moc milí a rozrostem se, tak říkám, já nemám problém tohle otevírat, ale myslím, že dneska nás ta sranda stála docela dost. No, takže není to stejný a Jungle je dobrý, i když bych radši EXRu. Takže... Dobrý. Já si přihodím taky jednu navíc, věc. Jo, ty si... A ne, vemu si to stejný, aby mě lidi nenaškli. Opět. Takže Hubouši, teď by tady mělo být 8 peků, já si nebudu přidávat nic navíc. 1 až 8. 8. Takže poslední, jo, takže tohle jsi mě nenechal, tohle s tím. Už mi to uteklo. Tyhle, jaká je šance, že si vždycky vylosujeme ten Sudden Moon, ale to je myslím ne, ještě tady máme jeden. Ty, ale jaká je šance, že to tahle trefíš? Teď jsem si měl losovat já? Ne. A dobře, bylo by to srabácký teďka, jako když mi vylosoval Sudden Moon, něco jiného, navíc mě ten Umbreon padne. Ale jak to děláš? Takže tady máte náhradu za Jungle Pack. Jo. Šup, teďka nevím, kódisko je takhle. 1, 2, 3, 4, necháme to i s energií, bojová. Jo, ty jsi nepochopil, co myslím, dobře, byla psychická stejná. Já jsem to věděl. Hypno, switch. Piju kumuku. Asi, že piju mouku. Shinchou, Togedemaru, Carvana, Pikipek, Sandile, Potion a Primarina. Takže rekapitulace dnešních hitů, kamarádi a Energy. A máme tady Keldeo, potom tady máme Keldeo a pro změnu máme Keldeo. Ze 4 peků, kdo má lepší statistiku. Zároveň do sbírky nám přiběhla tahle věc, kterou když nás, říkám, podpoříte, nemáme s tím problém otevřít. A upřímně, já už bych si rád něco takového otevřel, ale pojďme tomu dát nějakou fazónu a nějakou... Oslavme tím něco. Každopádně za nás je to tahle všechno. Kecací video vám teda na vaši žádost zkusím udělat. A vidíme se zase příště. Čau.